Přátelé, jsme tady s Jiřím Kuchařem, se kterým pracujeme na knížce, z čehož mám radost, ale zároveň jsme se domluvili, asi takhle přisednu, že budeme občas i spolupracovat ohledně jejich skvělého časopisu Regenerace. Teďko vyšlo, Jiří, ahoj, tady... Ahoj. Ano, tady prosím, já samozřejmě jako filmař jsem šel do protisvětla, což je chyba. Správně bych to měl udělat jinak. Pojď se prohodit na vteřinku, jestli můžu poprosit. Výborně, protože důležitým aktérem tohoto si teď ty. Já se prohodím vždycky rád. Jo, třeba oknem. Prosím tě, takže tady držíme Regeneraci listopad a já tě poprosím, já teď využiju příležitosti, že mi to můžeš říct osobně a co tady považuješ za zajímavý. Proč bys tohle číslo doporučil čtenářům? Mě osobně tady nejvíc baví Aleš Rumler, šumperský čaroděj. Ano. Což je člen psychoenergetické laboratoře profesora Kahudy, kterého jsem ještě za bolševika potkával na různých akcích. Ano. A tady Pepa Schretter, který s ním žil léta v šumperku, ano, o něm opravdu mimořádně pojednal. Ano. A je tady skutečně unikátní fotka, kterou dostal od jejich rodiny. Ano. A to je Aleš Rumler a profesor František Kahuda, jak předvádějí dneska už notoricky známou, ale tehdy úplně neznámou virguli typu Vlaštovka se jí říká. A o co šlo? Jenom jí kratičce? No, je to virgule třeba, když se potkáte s Milanem Celápkem, tak ten jí sebou nosí pořád. Je to virgule, kterou můžete použít v jakýchkoliv podmínkách. Je malá, lehká, přenosná a naprosto spolehlivá. Tak. A pak teda, co mě baví, tady třeba v tomhletom článku je úplně unikátní dopis profesora Kahudy, ano, do Šumperka, ano, kdy to tehdy nám to připadá neuvěřitelné, že musel žádat o to, aby tyhle ty lidi, aby jim dovolovali tenhle ten druh spolupráce. A pak, uh-huh, co mě jako v Regeneraci baví, uh-huh, velmi, jsou články Martina Stejskala, protože Martin Stejskal je náš skutečně mimořádný znalec alchymie a hermetismu. My jsme s ním dělali několik knih a za dvě, co považuji skutečně mimořádný, tak to je Labyrintem míst klatých a Průvodce alchymie českých zemí. A potom jsou to články, které píše Marian Jelínek, ano, se kterým jsem udělal několik knih poslední, Jak se zbavit strachu. Ano. A tenhle ten je z Musím do chci. A to je právě, myslím si, téma, které a právě dneska je velice aktuální, protože my toho spoustu musíme a nedokážem si často říct, jak to udělat, aby jsme to, co musíme, taky chtěli. A on tam uvádí příklad violončelisty Yo-Yomi. Možná znáte, nebo určitě, zvuk jeho nástroje z filmu 7 let v Tibetu. Ano. A jak to ten Yo-Yoma učí v Americe, ve školách, ano, a jak ze svoje studenty opravdu jako jednoduše přiměje k tomu, aby chtěli dělat to, co musí. A co bys řekl, Igore, že je tam jako nejdůležitější moment té jejich komunikace? No, napadají mě dvě věci. Ta, ano, první je hloupá a špatně, a sice předstírání nezájmu. Ano. A ta druhá věc, to si myslím, že budu blíž, aby tam zůstala hravost. Ano, ano. Takže oboje špatně. Je to ne. Protože první je opravdu, to bylo jako těsně vedle, a to druhý je hravost spojená s empatií. Aha. Protože každý je jiný. I když je někdo skutečně student prostě na Boston School of Music, tak každý z těch lidí je jiný a nejde jim dát, nebo asi jde, ale, mm-hmm, nefunguje to jeden recept. Mm-hmm. Ale když on to bere s každým individuálně a ještě tou formou hravou, protože, ano, z chola do dus, tak to je úplně geniální. Já jsem patřil k lidem, já jsem zdědil po rodičích prokrastinaci. Už jsem z toho venku. Ale, no, protože mě ta Goša baví, ale já, když měl dělat scénáře, já jsem neuvěřitelně trpěl. Ano. Strašně jsem trpěl. Mimochodem, jak se ti vlastně tehdy dělal scénář na Českou soudu? To muselo bys dělat jednou. To muselo být něco, když máš takový vztah prokrastinaci. Všimněte si, jak je šikovný, jak odvádí pozornost od sebe a od časopisu Regenerace, ale já se nedám.
Na Českou sedu konkrétně ten scénář moc nevznikal. A tam nejvíc tam tvořil opravdu Petr Čtvrtníček. A tvůrčí kolektiv časopisu Prdel. Řeknu to ještě jednou. A tvůrčí kolektiv časopisu Prdel. Ano. Což byla zkrátka Pravá demokratická legrace. Jo, to já dobře znám. Jo. Milana Podobského. Ano, ano, zvaného Fefík. Fefík, Douša tehdy. Proč by, prosím tě, měli lidi si kupovat časopis? Jak dlouho ho vydáváte? A co je vlastně... Čím je specifický a čím je pro tebe? Poprosím. Tenhle ten časopis vychází 29 let. Ano. A pokaždé jiné číslo. Pokaždé jiné číslo. Protože to už by měli lidi přečtený. A my, když jsme ho začali vydávat, to bylo v roce 93, tak tady v tom pojetí, co jsem chtěl, nebylo nic. Ano. A my jsme si mysleli, že bude dobrý, když vlastně zmapujeme tuhletu oblast, jak vypadala tehdy. Jaká oblast? Oblast, která se jmenuje alternativní medicína, léčitelství a všechny obory, které s tím souvisely. Takže my jsme třeba měli jeden z prvních článků nebo speciálů právě o psychoenergetické laboratoři a o tom, o co tam šlo v těch 80. letech. Pak samozřejmě přišla, těch informací bylo čím dál víc, takže bylo dobré do toho vtáhnout svět, což se nám podařilo a udělali jsme vlastně jedny z prvních, jsme měli rozhovory s lidma, jako třeba byli Masaru Emoto, nebo Brandon Bays, Holger Kallwhite, Gordon Smith, Clement Scooby, toho asi budou tvoji posluchači a diváci znát. A pak vtrhnul ve velkém rozměru do života lidí, zejména, jak jsem si všiml, já jsem z Vlašimi, ano. Takže mých kamarádů ve Vlašimi internet. Ano. Spoustě z nich nejdřív byli nadšený, pak zjistili, že na tom internetu najdou to, co chtějí. Že když budou si o nějaké věci myslet, že je blbá, tak tam najdou, že je to blbý. Seminář ve Vlašimi byl, nevím, jestli internetem, ale bylo to tím, si myslím, že ta forma toho semináře byla přežitá. My jsme s těma seminářima začali v roce 86. Ano. Tady nebylo nic. Ano. A po revoluci, když tak byly největší atrakce, kdo myslíš, že na těch seminářích byl? Po revoluci? Ano. Od roku 92 tam pravidelně jezdil jako legenda českého léčitelství ze Svratouchu Paseka. Jindřich Paseka. Ano. A ty, já ho tam zažil. Ty jsi byl na tom semináři dvojic, který začal Zdeněk Podskalský s Pasekou, nebo možná ty s Milanem Celápkem, a pak tam byl ještě Josef Jonáš a Josef Zentrich. Mm-hmm. My jsme vždycky vybrali dvojice, který před lety spolu něco dělali, mm-hmm, a pak je vítr rozfoukal do různých míst. Mm-hmm. A poslední, no, já to řeknu, jak to bylo, jo. Předposlední ročník byl zajímavý v tom, že přijela Květa Fialová a ty jsi si přijel natočit a možná na Goša TV to někde máš. A myslím, že tehdy ještě nebyla Goša TV. Tak to máš. Ale někde, ani ten materiál nemám. Nemáš. Nemám. Igore, tak to bys měl litovat, protože ty jsi tam do Květy vpravil asi litr červenýho. Já mám pocit, že ty jsi jako dobrý vypravěč, už trošičku... A Květa se dostala do tranzu a začala tam prostě říkat věci, které lidi nečekali od takhle hluboce duchovní bytosti, jakou Květa byla. Ale ona byla duchovní, ale zároveň co na srdci, to na jazyku. A co třeba začala říkat? No, třeba ve Vlašimi v husickém kostele, kde to tehdy bylo, tak je nádherná socha Ježíše, která je od sochaře, který se jmenuje Dušek. Ano. Opravdu je to prostě úžasná skulptura. Květa tam přišla a říká, ty to fakt nemáš? Nemám. A Květa tam přišla a říká, podívejte se, my jsme tady křesťani a jsme tady v kostele Ježíš. Víte, já mám Ježíše ráda, ale radši mám Dalajlámu. Já ho tady nosím mezi kozama. Tohle to doopravdy řekla. Takhle rozhrnula hruď, ale decentně. Ano. Vyndala medailonek a tam byl skutečně Dalajláma. Podívej se tam. A
Tam je... Já jsem ti teď udělal pozadí. Pozadí, výborně. Ilustrační, a, ano. A to musím říct, že hodně lidí, prostě, kteří čekali, že Květa přijde s nějakou jako těžkotonážní ezoterickou přednáškou, ano. Tak z toho bylo zklamaných. Dokonce já jsem do knihy Léčitele, Jasnovidci a Mágové dal fotku Květy a Zdeňka Krušiny, ten tam byl tehdy farářem. A on, když to skončilo, tak mi volal v noci a říkal, Jirko, smaž tu fotku. Já jsem to neudělal, protože jsem jí mohl dát teď do téhletý knihy. Ano. A ten další rok přivezla Patricie Anzary, přivezla Honzu Potměšila. Bylo to vynikající, ale mám dojem, že pod dojmem prostě Květy, ale taky doby, která se úplně měnila. Ano. Aby jsme jeli na dvouhodinový nebo hodinový expoze. A to bylo tak 95, 6, 7? Ne, to bylo 2012. Až takhle. Ano. A aby jsme jeli na, aby někdo jel přes, a to jezdili lidi jako z Krušných hor, co ano. Jsem viděl značky z jižních Čech, na celý den do Vlašimi za 300, tak to nic nebylo. Ale a poslouchal tam hodinu nebo dvě, nebo půl dvě hodiny někoho, tak jemu stálo za to víc jet na nějaký jeho extra seminář. Mm-hmm. Jenže když jsme začínali, tak takový semináře prostě nebyly. Ano. To jako ani nebyly nějaký centra, který tam opodal třeba Jebuchov, tak to neexistovalo. Takže to byl, ale regenerace nebyla jenom, nebo není jenom semináře, ale co tam, myslím, čtenář najde to, co jinde ne. A píšou k nám lidi, který my máme domluvu s nima, že ten jejich materiál se na internetu neobjevuje, mm-hmm. A že když, tak je to na webových stránkách Regenerace, mm-hmm. Jako zvláštní věc. A nový šéfredaktor, který se jmenuje Miloš Kozumplík, to je zkušený novinář, Miloš je zkušený novinář, který má veliký zájem o tuhle ten obor, tak si vybírá lidi, kteří umějí psát. Vy možná si na internetu všimnete, že tam, jak může každý psát, kdo chce a co chce, takže hodně lidí to opravdu neumí. Jsou to často jako až zoufalí věci. Obecně na internetu. Obecně na internetu, ale nejenom. My třeba do nakladatelství Eminent dostáváme tak jednou denně nabídku rukopisu. Zrovna v noci jsem jedné paní z Mnichova odmítal knihu, ale je ti to zvláštní, Igore, a to tě bude zajímat. Teďka je doba, kdy hodně lidí vede různé dialogy se svojí duší, ano. S podvědomím, a tahle ta paní taky. Někteří to vydávají za Telefonát s Bohem. Telefonát s Bohem. My teď budeme dělat jednu knížku, Dialog se stvořitelem, s člověkem, kterému to já osobně věřím. Jmenuje se Radomír Socha a vede pílovskou modlitevní skupinu v jižních Čechách a dělá to dlouho. Vlastně od té doby, co mu zemřela paní, a je to opravdu... Pro mě je to mimořádně čistý člověk, ale jako dostáváme skutečně neuvěřitelné věci. Jednou byl extrém, že dostal hlas z hůry, aby nám poslal seznam elektronek, který tady za bolševika se vyráběli. A tohleto je, ale co je na tom zvláštní? Jo? Tady prostě, já jsem to psal v knize Léčitele, Jasnovidci a Mágové. Já jsem se psát učil 30 let a psát se naučíte psaním. Ne, že budete někde v kavárně prostě vyprávět. A tady každý, kdo má trávicí trubici, tak má pocit, že prostě, že umí psát. Bohužel, a na tom internetu je to velice často znát. Jsi ochoten říci, kolik vydalo za 30 let nakladatelství Eminent výtisků knih? Jako celkovou sumu? No to nevím. Mně jsi říkal 12,5 milionu. No, to možná jsem... To jsi pil červené. Ne, ne, podívejte se, je to takhle. My jsme na nakladatelství Eminent byli dlouhá léta dva a teďka máme šéfovou. To je samostatná firma. To je zcela... Ano, jako vy máte jednak Regeneraci a pak máte vlastně... Ano. A mám jako šéfovou mám novou, to je moje Marcelka a... Já jsem jednu dobu se úplně oddělil od čísel. Ano. Takže tohle to opravdu vůbec mě nezajímá, kolik děláme knih, kolik jich bylo nebo bude. Ano. To číslama prostě se vůbec nebaví. Dobře. Já jsem chtěl spíše jako naznačit objem té práce, dost neuvěřitelný. Jednou se mě jeden jako slavný český spisovatel se mě ptal, kolik jste udělali knížek od toho Janči.
A když jsem mu, a on myslel, že třeba je tady jako legenda, že to tak, a když zjistil, že od Janči jsme udělali dvakrát tolik knih, než měl on, tak bylo veliký... A kolik v té době Vývek měl vydaných? No, já jsem neřekl, že to byl Vývek, ale číslo si nepamatuju. A prostě když, Igore, když to znáš sám tady z tohohle toho, když děláš s těma nejlepšíma, tak prostě to jde samo. Rozumíš, to jako nejde, aby to nešlo. O to více si cením, že jsi oslovil i mě. Já ti ještě k naší, možná teda, a věřím, společný kněze, ale ještě ti teda, prosím tě, milé Jiří, položím otázku, kterou pokládám. Na co jsi díky tomu všemu přišel? Já cítím, že tě často i jako zradila nějaká určitá vlastnost lidí, že v tobě je nejen radost a nadšení z lidských bytostí, ale často i stopečka hořkosti, no, jako je, pokud prosím. Se neurazíš, že to říkám. Ale samozřejmě věřím, že naděje a radost převládne. Jak říkali Eseni, aby byl pán Bůh, musí být i ďábel. Ano. Takže takhle je to na světě. Samozřejmě jedna věc tohohle z toho je, jsou čísla, je biznis. Bez toho to nejde, to k tomu patří. A je to jako podobný, jako když se teď bavíme o digitalizaci. To je prostředek, to není cíl. Ano. A aspoň pro mě. A jestliže tohleto je prostředek, tak pak je to v pořádku. Pro mě to nebylo osobně nikdy cílem. Co? Mít hromady peněz. Ano. Ale mít na to, aby jsme si mohli dovolit před lety pořádat Lucernu, aby jsme mohli teď jako v klidu být během pandemie, protože to opravdu jednou dobu vypadalo teda jako podivně. Mm-hmm. A myslím si, jak říkali, když se šežák připraven, mistr se dostaví, tak když si tomu otevřenej, takže to jde prostě dobře a že to je v pořádku. Já vám řeknu, jak to dělám já, jestli chcete. Ano, jo? Ano. Jo? A mě na to vlastně přived náš autor Tim Wallis Murphy. Byl to den takový hodně zvláštní, my jsme ho měli domluvený půl roku dopředu, že on přijede z Dívnu a do Skotska, do Rostlinu, a že nám udělá přednášku v Rostlinský kapli. Aha. A vy jste tam byli malá skupina soukromá? My jsme tam byli jenom s Petrem. Jenom s Petrem. A Tim přijel a my jsme s ním tehdy dělali Rex Deus. Uh-huh. A pak jsme ještě dělali Odhalený kód symbolů a ještě Strážci pravdy. Opravdu bylo to hodně zajímavý, vodil nás tam celý den, ukazoval nám prostě úžasné věci a... Ty jsi tam dostal teďko? No teď jsem byl v té Rostlinské kapli, tak byl, pardon. Mě začne, teď se mi tadyhle otevřeli na dlaních, se mi teď otevřeli. Ano. Tým mě tehdy upozornil na Garabandal. A to bylo hrozně jako zajímavé. On se tam potom odstěhoval z Anglie. Ano. Garabandal je v severním Španělsku a bylo tam Mariánské zjevení v roce 61, které skutečně je zcela mimořádné v rozměru Mariánských zjevení. A to byl pro mě takový jako zásadní nebo další impuls, proč udělat knížku Zjevení Matky Boží v Turzovce. My máme nádherný dokument o Garabandalu. Máte. Na Guše. Ano. Opravdu neskutečně silný. Já se omlouvám, že jsem zapomněl, na co jsem vlastně odpovídal z kraje, ale...
No, já jsem měl opravdu štěstí, ano, že jsem vždycky tak, jo, uvědom si, přijedeš do Frankfurtu na veletrh, teda ano, dřív. Tam je agent a ten řekne, hele, mám tady tohle, nebo ty se někde se ti něco líbí. A často si vybereš věc, která je jako obsahem zajímavá, a já jsem vždycky chtěl toho člověka vidět. Takže proto jsem jezdil za Klemencem Kubim, ještě když bydlel u Mnichova, kdy je dneska fotbalová aréna, ještě když bydlel ve Fuchstálu, nebo byl jsem za ním teď v té komunitě, co bydlí u Augsburgu. To samý Holger Kalweit, u něj jsem byl u Lenskirchu mockrát doma. A pak ti to přijde, jakože s nima seš, vlastně se skamarádíš, a jde to úplně samo a jednoduše. Takže tohleto, aby tě někdo, aby si s někým dělal, kdo by tě nebavil, tak to ani vlastně není jako možný. Jo? Když třeba se mě ptali na Melting Pot loni, předloni v Ostravě, ano, kolikrát jsem byl v Ostravě, já říkám, no možná 200krát, to jste tady dělal. No jezdil jsem k Jančovi prostě domů. To samé bylo u Pavla Váni v Novém Bydžově, tam jsme byli, když jsme dělali s Vladimírem Renčínem, já jsem za ním jezdil do Slatiny a Zdobnicí na chalupu a tak, protože mě samozřejmě zajímalo, jak to, že já jsem nevěděl, že to na nikoho nepadlo jako voj. Mm-hmm. Že by to bylo jako řach prostě a teď... Já to si dovolím přeložit, jako jak v těch lidech se začaly otevírat, ano, probouzet a ano, objevovat, ano, takzvané schopnosti. Ano. Já jsem se to, nejdřív jsme to zkoušeli najít v knize Léčitele, jak je neznáte, se Zdeňkem Hankou. A teď jsem to teda ucelil do útvaru Léčitele, jasnovidci a mágové, který má 400 stran a je opravdu jenom o tom, co jsem zažil. Tam jediná věc je snad, co mi vyprávěl Rejdák po Břetislavu Kavkovi nebo Prouza, ale já jsem byl i v tom domě v Červeném Kostelci, mluvil jsem s jeho dětma, to bylo rozkošný, začala vycházet Regenerace, byl rok 93, udělal jsem reportáž z Čarodějova domu. A v té době si ještě byl, ale na to se zeptám potom, nebudu tě přerušovat. Tomu synovi bylo 89 a dceři bylo 91. A byli naprosto úžasní, vyprávěli mi, co dělali v 50. letech, protože tatínek Břetislav Kavka byl jako velice dušen bolševikem, co dělali oni, jak přišívali knoflíky. A fakt hrůza, že třeba v zimě neměli čím topit, tak žili všichni v jedné místnosti, kde topili kamínkama. To bylo neskutečné. Takhle to prostě, Igore, celý ty léta jde. No, já na tobě, Jiří, právě obdivuju tu tvoji zaprvé touhu těmhle lidem se přiblížit, což máme částečně společné, a pak vlastně i tu schopnost se jim přiblížit. Jedna věc je touha, druhá věc je, že se ti to tak neuvěřitelně povedlo a daří a dařilo. Takže ty jsi pro mě taková trošku chodící studnice. Navíc, přátelé, když vlastně já jsem s Jiřím a někde si máme procházku nebo kafe, vždycky říkám to, já bych měl udělat knihu s tebou, protože ty chrlíš jednu historku za druhou. A k tomu jsi mi ještě na schodech říkal, že ve skutečnosti jsi vědec. Že... No byl jsem, to je... já už vím, o čem jsem si... A že máš specifický přístup ke zpracování materiálu. No to musíš rozcupovat nejdřív, aby si z toho mohl jako složit prostě něco vlastního. Co mě Tim v tom Rostlinu mě říkal. Ano. Podívej se, já to dělám takhle. Já každý ráno, když se probudím, tak se pomodlím a pak si řeknu tři věci, které bych ten den chtěl udělat. A tohle, co jsme s Marianem Milínkem teď zpracovali do knihy Jak se zbavit strachu. Vyberte si tři věci a z nich si vyberte tu nejjednodušší. A když zvládnete tu nejjednodušší, mm-hmm, tak budete vědět, že věci jdou správně, že jdou dobře a že vám, a z toho vám velmi lehce půjdou i ty další. Když se ti nechce nebo když máš průšvih, vyber si jednu, hlavně to nevzdej. Nevzdej to. Nevyhoď to úplně. Nevyhoď, ale já už jsem, jako, tak mě bude 62, tak to beru, že už taky leco nemusím. Když cítím k něčemu, že jako odpor je, nebo tak, nechám to úplně bejt. A ještě Tim mi říká, a potom, když si uděláš ten plán na den a ono to nevyjde, tak to ber, že to byla karma. A řeknu vám, hodně věcí takhle jako elegantně velmi jde. A jo. Já skočím pro tu knížku, protože ty jsi byl tak hodnej, že jsi mi, Jirko, tu vaši knížku s Marianem Jelínkem dneska donesl.
Tak já ti za ní děkuju. A chceš teda k ní ještě něco říct? A proč jsi mi tam vybral speciálně jednu kapitolu? Jak je dlouho na trhu tahle knížka? Od dubna. Tuhle knížku, tu jsme dopsali. Ano. A já jsem ji poslal do tiskárny, když jsem šel na pohřeb Jana Vodňanského. Jež. A to bylo to velice teda zvláštní, protože za mnou přišel Honza Ryžek a ptal se, jestli je to můj první covidovej. A pohřeb. Kamarád jako známej. No a já jsem říkal, no, že jo, že na pohřbě moc nechodím, ale tady kvůli jitře jsem šel. A tak to tak dopadlo. Tady je kapitola jedna, která se jmenuje Modlitba. Počkej, a teď ti ukážu, to byl největší ESO Spojených států, letecké ESO první světové války. Ano. On, ten chlapík, se jmenoval Rickenbacker. Ano. Původně byl z německé rodiny, tak z Bachera udělal Bakera. A on měl nejvíc vůbec se střelů. I přesto, že byla Amerika takovou krátkou dobu jako v tom. Jako jo. I ve srovnání s německými letci. Ze západní fronty, ze spojenců, ze všech. Ano. A on potom ho požádal, prezident, ještě ukážu jednou Rickenbackera, aby jel, on to nazval Liberty Bond, pouto ano. Svobody. Ano. A on dělal pět let přednáškové turné po Americe. A jestli znáte Normana Vincenta Peela, tak ten jako váhal, co bude dělat, šel na jednu jeho přednášku a pak se stal pastorem. A on, když se ho ptali, jako, a jak jste to vlastně dělal, připadá mi to jako tak jeden vtip, ten řeknu pak, co mám od Karla Kožíška, tak on stišil hlas a říká, já jsem se vždycky spoléhal na vyšší sílu. A než jsem vyletěl, tak jsem říkal, pane Bože, ty víš, že já jsem tady proto, abych zachránil Evropu. Vstoupili jsme do války, nikdo jsme nechtěli a pomož mi v tom. A skutečně tenhle takovýhle fešák, sympatický, on se stal, ještě než Lindbergh přeletěl Atlantik, tak on byl vlastně archetyp amerického hrdiny, tenhle ten chlapík. Podstatný ale je, že vlastně je to kapitola. Ano, je to kapitola z knihy Jak se zbavit strachu. Ano, a Marián tam vlastně to vybral jako hrdinu, na kterém chtěl ukázat, jestli se domýšlím, já knihu nečetl. Já nevím, jestli tohle to přesně vybral Marián Jelínek nebo já. Ano. To naše psaní vzniká tak, že já si připadám ne jako kuchař, ale jako cukrář. Ano. A vždycky udělám k tomu dortu jako korpus. Ano. A Marián Jelínek, protože on přednáší a stýká se s lidma, to už nemůžu, tak on vždycky veme ten kornout a dává tam ty šlehačkový bochánky a třešně. Je to úžasný. A teď třeba v regeneraci aktuální, ano, on uvádí příklad člověka, který sportuje nebo sportoval až do hodně vysokého věku a dělal to přesto, že prostě ne prachy, no, a to je Jockey Váňa. Jockey Váňa, ten je neuvěřitelný. My třeba, když jsme pořádali, doufám, že budeme Keltský telegraf, tak on jezdí vždycky po Vladaři s koňma. A my tam máme jednoho úžasného, zdravím Václava Žalmana, a Václav mi vyprávěl, jak on opravdu, jako on je zlámaný, je všechno zlámaný a jak tam lítá na tom koni. A když měl nějak ten poslední úraz s nohou, to říká, on tam za týden potom už seděl na koni. Takže takhle to je. Takže přátelé milí, přátelé, možná že vznikne tradice a my vám takhle budeme s Jiřím předvádět každé číslo regenerace. Možná, že tímhle živým způsobem, že to nakonec je to by bylo nejlepší. Přiznám si, že mě to takhle bude bavit víc. Výborně. A hlavně se uvidíme. No, ale tak proč se vídáme, řekni to ty. Ne, řekni to ty. Dobře, řeknu to já. Jiří mě oslovil, mě se nechtělo. Nechtělo a potom Igor, když si prolistoval knihu Léčitele, Jasnovici a Mágové, tak pochopil, že... Umíš psát. Že díky. A pochopil, že to bude lepší, když si o tom budem povídat a já to potom vtělím do tvaru psaného a že by mi to chtěl sdělit, jak to je. Tak já, protože jsem studijní typ, tak podívejte se, jak to začíná. Takhle. Otázky. Tohle to jsou otázky, které jsem si připravil na první díl,
protože si myslím, že Igor je více dílný a tenhle ten první mám pracovní název Na prahu života a první vůbec dotaz je, co ti říká pojem radikální upřímnost. Víš, z čeho mám tohleto? Já jsem si vybral několik knih. Mě to je dobře, že nevyžaduje teď odpověď, protože já teď nevím. Protože mě napadlo podívat se do pár knih, které se zabývají dětstvím. A takže nutně Bhagavad Gita, která je pro všechny. Potom John Locke, to byl vrstevník Komenského, který napsal kromě jiného jednu knížku o výchově. A Igor mi napsal takovou SMSku, a nezapomeň na obraz Doriana Greje. No, ty jsi mi psal, že jsem jako nějaký archetyp hrdiny. Ano. A já jsem ti odpověděl, že se obávám, aby to spíš nebyl Dorian Gray. Výborně, tak tím líp. Ano. A skutečně ta mě úplně smetla. Takže to je, tím to špikuju. Celý ten příběh, protože nevím, jestli Igor je úplně přesně Dorian Gray, anebo Lord Henry, anebo ho najednou. Takže přátelé, zase se uvidíme a já mám nesmírnou radost, když v této době můžu natočit povídání, spontánní, absolutně nenachystaný, ve kterém zazněla úžasná jména, která znáte, která čtete, bez pochyby znáte nakladatelství Eminent a díky za vaší práci a bez pochyby znáte časopis, takže tohle to je listopadové číslo a prostě žijeme dál a my jdeme pracovat. Ano, my jdeme se lépe. My jdeme povídat. Se lépe. Aby byla další kniha. Tak děkujeme.